Ahoj, zdravím z centra Valzel ze Střelnice. Objevila se nám tady zase jedna pěkná bouchačka, tak jsme si řekli, že vám o ní něco povíme. Je to samozřejmě P10, všichni už jste o ní něco slyšeli. Musíme říct, že je to opravdu, co se týče hlavně ergonomie, teda zajímavá bouchačka. Ale aby jsme řekli pár dat. Takže co se týče rozměrů, je to klasický kompakt, můžeme to porovnat tady s P07. Nějaký další data, váha 760 gramů, odpor spouště 22 N, reset spouště 22 mm. Zásobníky jsou na 15 nábojů, jsou k tomu i bodky na zvětšení kapacity, takže se jich tam bude vejít až 17. Co se týče ergonomie, tak je opravdu příjemná. Oproti klasickým bouchačkám od ČZ s kohoutem si člověk hnedka všimne, že ten poses ruky vůči hlavní je mnohem výš, takže můžeme říct, že opravdu při té střelbě se to chová o něco klidnějc. Když se člověk podívá na to rukojeť, tak už standardně tam samozřejmě jsou výměnný hřbety, ten úchop je poměrně dost ostrej. A samozřejmě hodně důležitý je, že ta bouchačka už má kompletně oboustranné ovládací prvky. Bezpečnostní prvky, samozřejmě první očividnej pojistka spouště, druhý už klasicky je blokace, v tomhle případě samozřejmě úderníků, a potom je tady ještě pojistka táhla spouště. Rozborka. Je to vlastně to samé, co u bloků. Když se člověk podívá dovnitř do té bouchačky, vypadá to všechno hrozně jednoduše. Mělo by tam těch dílů opravdu být minimální množství. Se mrkneme, jak to z toho lítá. Co se týče zpětného rázu, je to samozřejmě plastový kompakt, takže nějaká ďaha tam do té ruky je, ale jak je ta ruka položená hodně vysoko, tak opravdu se ta bouchačka moc nezvedá. Ještě taková zajímavost, když mám náboj v komoře, pocitově tady zjistím, trochu mě vystoupí vytahovač, že mám náboj v komoře. Jménem zákona otevřete dveře. Policie, stůl!